Nazdar, psychopati, máte slíbený noční videosák. Trošičku jsem to spojil, jakož jsem byl na nákupu v Kaufiči. Světílko se vítí. Každopádně, teď budu zatáčet 18 patráků, jelikož tam je Likvouš se svojí s něčí prdelkou. Můžu teda říct, že nevím s čí prdelkou, ale můžu oficiálně prozradit ti, že ne s mojí prdelkou, ale musím si dát světilko. Každopádně, moment, zablikám majáčkem. A každopádně můžu říct, že opravdu to jsou velmi zamotané, křehké neboli nebezpečné vztahy. A Likvouš má informace určité o Eddie, jelikož bych rád navštívil Eddie, nebo zkusil jí sehnati. Jinak tady se to střídá jak na běžícím pásu. V tom bytě neboli teď mají sedět před. Někde před. Nevidím je, bohužel nevidím. Ale myslím si, že mě musí vidět. Sledujte lidé. Tak ale, jak to tady svítí ta palubovka. Světílko. Je tady někde? A tady jsi. Já jsem se už lek, že mě neuvidíš, proto jsem rozsvítil. Hele. Viděl jsem majáček, ano. Co si o tom myslíš, o tom majáčku? Krásný, nádhera. Děkuji. Za to tě, počkej, za to tě o, hned ocením, že jsi řekl nádhera. A jestli se musím podívat, no. jak to máš tady tu rakvičku. Jo, rakvičku. Počkej, já si vymyslím světílko. To je super. Počkej, a za to tě musím okamžitě ocenit, okamžitě. Za tuto pochvalu. Je to super. Tak je to krásné, je to krásné. Já jsem teda říkal, že ty máš nějaké informace o Eddie, jelikož jsi tam nějak přes den stalo a přes den tam nebyla. Ne. Nebyla tam přes den, ale je možné, že tam bude v noci. Ty jsi viděl tu madraci, jak tam má ne. danou? Ne, já se nevím vůbec nevíc. Že tam nebyla? Protože se ta volal a nikdo se ho rozvolal, tak se tam nešel. Ty jsi to půjde dovnitř? Ne. Likvouši ty vole, tak jako když už tam jsem. Tak tě nenapadlo se podívat dovnitř? Ne, tak protože já takhle polizuji nějakého cizího toho. No počkej, a když ona chrápe, tak ji jako tak, jen tak nezbudíš, ty vole, kámo. Takže jsi tam jako byl předtím, ale nepodíval se dovnitř. Tak to mě já nepadlo. No. Já jsem nepřivezal ten plot, víš, tak tam máš ten, no, nebo plot, ten plot. No, ten, jako ten. Tu zítku. No. No. Tak ty jsi tam přišel, zavolal no, a nakonil se a podíval se dovnitř doleva, jestli tam neleží. Ne. Jako už ty mě zabíjíš. Ty volíš mu na kolikrát chrápe, že ji nezbudíš, to nevíš. Aha, ty jdeš tam teď? No takhle, já jsem chtěl se tam zaprvé podívat, to je první věc. Samozřejmě pokud tady máš nějakou action, bruslos je, já jsem si to vytáhl. Bruslos je tady někde, nebo je bruslák? Doma. Zase doma? Aha. A počkej, já teď nevím, co je jeho domov. Tady. Jako? To jako drapu? A ty jsi tady jako co, na návštěvě nebo kde jsi tady, nebo co jsi tady vyskyt? Jo, za pochvalu majáčku a za pochvalu rakvičky máš tady aspoň jedno, protože opravdu to je krásné, opravdu to je krásné. Jo, je to vidno. Hele, dobrý, tak to nic, já tě nebudu rušit, povídej si. No, tak to je na druhé straně Pardubic, jo. Ty jdeš tam? No, tak se budu podívat, ale pak si ještě právě si pojedeš, když tam nebude za baronem. Počkej, tak můžu s tebou. No a tak jako budu tady se svojí vozovká prdelkou a pak se vracet jako pak ty už nemusím. Se nebojíš vracet sem. No ne, tak bych to vzal. Možná se tam ještě k Pacourovi a pak bych to vzal prostě nemocnice a pak bych to zadem už jako víš co. Nack house. Takže už by se nehodil se. Jako někam sem do toho. Hele, dopovídej si to, víš jak to je, víš jak to je. Ty je možné, že se opět za chvilku vrátíš. Ježiši, já jsem si to přiskřil. do bytečku, ne, já tam mám takovým okýnkem. Do bytečku, za chvilku třeba bude z bytečku, takže když tak mě zavolej a kdyby něco. Co? Nic, já... Kdo tam je, bruslák? No tak já ho vyloženě jako nepotřebuju, jestli to... Ať odpočívá! Pak mu to zase nesedne, to vajnost, obviníme, že mu to nese... Že ho zdravím, já jedu, jo? Že ho zdravím.
Víš co, pak mu nesedne vajnos. Musím si pustit ještě majáček, majáček. Bruslák je teda v bytě a nevím. Zřejmě, mám tady samozřejmě vajnos. No a co když mu to pak zase nesedne a obviní mě, že mu to nesedlo? Tak. Ježiš, ono to nebliká. Paní, co tady blikalo? Viděla jste to, že to blikalo? Nahoře. No? Nahoře, jo. Co to říkáte? Viděla jste někdy hezčí vozidlo? Určitě ne. Děkuji. Tak krásný vozidlo, no. Škoda, že nemám moderní telefon, bych jsem si ho vyfotila. No. Já jsem ještě stará klasika, ale autíčko nemá. Děkuji. Já jsem jedu do Rumunska teď za týden. Cože? Do Rumunska na výpravu. Do Rumunska. Super. No. Tak je tam si zdravu. S jedním bezdomovcem, právě ještě nevím s kterým. Ha. Na výlet. Díky. Jo, aby byl ozbrojen, správně, vždy je připraven. Ano, je to tam divoké. Takže Erik už tamhle sedí na lavičce s něčí prdelkou. Bruslák, která aktuálně je, jak jsme řekli, v pitě. A paní mě opět potěšila, neměl bych jí dát taky vajnost. A že bude dolů, ale ten než se jde, nejde tamhle. Moment. Ne, to byl člověk, protože normální, protože šel docela rychle. A bruslák by se normálně ploužil. Jirka, já tady mám brusláka, lidé. Já jsem někde našel dneska brusláka, takže já tady oficiálního brusláka už mám. Sledujte, jak je tady, řekl bych, na záchu. Ahoj, Bruslos! Čau, Bruslos! Víš, o tom, jsi v bytě? Bruslos! Ty jsi nějaký, ty vole, jako trošičku mě přijdeš v jiném kosmickém vesmírném stavu. Nežral jsi nějaké prášky? Jeho mě to nesedlo. No, takže se vyšeli, tu sláku, ty běž. Jinak teda, aktuálně velice důležitá... Počkej, já si budu šetřit majáček, až přijedu opět k dalším hercům. Tak jim zablikám. Aktuální odjezd. Už vím, aktuální odjezd. Já jsem teda zapomněl říct úplně... Likvoušovi, ale musím říct, Likvouši se to zřejmě netýká. Počkej. Dálkové světýlka fungují. Netýká. Každopádně, jo, už to vím. Rusláku, ty vody si nakazil, já už to vím. Bude to 27.4., což je sobotička ráno, jsem vymyslel, jelikož ještě v pátek půjdu do práce, ve čtvrtek, v pátek přijdu ráno, všechno dobalím, pospím a v sobotu bych chtěl ráno vyrazit. Jinak tento datum je i trošičku takzvaně legendární, 27., ne teda 4., jsem se ženil, 27.4. bude začátek výpravy do Rumunska. Uvidíme s kým. Stále to je otevřené. A 27. ale 5. to znamená květen. Květen. Vypukne v TV jedna, řekl bych, megaloidní show. A to se každý podle mě dozví. Jinak ještě 19.5. bude opět taková menší show. Ale ta megaloidní opakují 27.5. Takže všechno bude 27. I 7. mám jako šťastné číslo. Tak. Nicméně, Likvouše jsme uzavřeli s Bruslákem. Tam říkám, to je jak na běžícím pásu. Normálně střídačka. Doprava, doleva, nahoru, dolů. Pojď ty. Aha, ještě mi prozvání Likvouš, ty vole. Ne, Likvouš, tě nebudu brát, kámo. Už jsem odjetej. Jo, jsi zase rozmyslel, samozřejmě, že
máš změnu, že máš milion změn, jako všichni máte milion změn. A já už teď se nevracím, protože právě chci jet se podívat. Ještě se podívám do kosmické vesmírné stanice, jestli tam náhodou není Eddie. Pak možná skočím ještě se mrknout za Likvou Meisnerosem samozřejmě, který je také adept na Rumunsko, za Pacourem, také adept na Rumunsko, když jim řeknu, kdy ten odjezd bude. A posléze se odeberu směr kočičky, uvidíme, jestli tam, on tam Likvou už byl, ale tam šel k tomu oknu a nešel tam dovnitř. Lidi, tak to už je normálně hardcore. Opět Likvou už, moment, já teda vyjedu a zjistím, co chce. Takže lidé dobří, jsem teď kruháč Meisneros a otáčím se jako na kosmickém létajícím talíři zpět za Likvoušem. A víte, lidé dobří, proč? To se dozvíte za chvíli. Takže poslouchejte. Dobře. Likvouš nechce se mnou jet. Likvouš zřejmě opět podle mě skončí v bytě. Možná se protočí s Bruslákem, možná tam budou oba. Možná k ním přibude ještě Pedro. Každopádně jeden malý herec k ním 100% nepřibude, jelikož mě přibude zpět do vozidla. Asi už trošičku někdo tuší, že mě nestřežený okamžik, jak jsem otevřel zadní dveře, vyskočil malinký to prťavý herec a Likvouš ho tady někde hlídá. Nevidím ho. Jo, jo, tady je. Roky honem. Roky. Roky ne. Ty, on mě tady nějak vyskočil. Roky honem. Roky ne. Kosmický muž. Rokine, kde jsi byl? Kde je Rokáč? Roky ke mně! Honem! Honem! Zdravíme vesmírného kosmického ET. Jak to jde? Všechno v pořádku dneska? Vypadá to. Jo, ale já se vezmu Rokina a jedu, scháním trošičku, když se pojedu po D.E.D.I. Mm-hmm. Něco se mě zajímá. A kdo vám to tam i rozboural, ten váš trošičku příbytek a polil kečupem a tak dále. Ale... To bylo teď aktuálně, kdy včera nebo přijde včírem. Ne. Já nevím. Naposled tam včera byla pečena s tím svým. Taky si něco udělali, ale proč to dělali, když tam chodili. Nevím. Rokine, pojď! Rokine! Tak, ty máš všechno. Jo, ty jsi zásuben. Rokine, honem! No honem, honem Rokinek. Tak, sledujte to. Kde jsi byl? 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 No kde? Tak honem se. Honem, tady ne, tady. Čup. Set. Tak, no a více vlastně aktuální teď. Trio. Znamená, jo. Teď oni se tam mají. Hrvadně, vole, objímají. Nic, půjdeme od toho. Takže, now se přemístíme opět zpět a půjdeme se podívat do vesmírné kosmické stanice. Mám i jinou trubku. Jebej! A zakoukujte klasicky. Takže aktuálně je před námi vesmírná kosmická stanice. Tak musíme udělat takzvané UFO přílet s majákosem. Roky ne, ty už tam nepůjdeš nikam, raději. Je něco lidé víc? Úplně. Je teda za
stromy. Ale kdo je tady? Kdo je zděs? Aha, nějaký pozvukos. Takže aktuálně to je zděs opuštěné. Madracos, druhá madracos je stále, řekl bych, ježišmarja, vyhozená, polštářos, žádná peřina, jelikož teda Likouš se přemístil jinam, no a kde je tedy Eddy? Je stále, jak tvrdí, u rodičů, nebo je ve skvotíku, nebo je u barona, nebo je úplně někde jinde? To se samozřejmě za chvílos kudy odsuda dozvíte. Takže první zastávka bude hotel. Čekaj, Rokinek, taky nikam nepůjdeš, Rokinku. Tady jsou zaprvé kočičky a již ses mě dneska jednou ztratil. Vezmu klasickou pochutinu, nechám to zaplé, rozsvícené. Uvidíme, kdo tam bude. Ne, Rokinku, čekaj, nikam nepůjdeš. Rokinek, okamžitě bych chtěl vylézti a tropit brikulose. Aha, moment. Jak se vidíte, úplněk, vidíte ho? Aha, ten mi vyskočil kablíček. Já když otvírám dveře, musím to takzvaně nařáchnouti. Aha, moment. Já dám stopping. Tak, ale kdo je tady? Kdo je tady? A kdo tady není? Chápete to? Také se lidé tak těšíte na výpravu jako já? Pacičko? Kdo to je? Je tam Láďa? Já jsem tady. Sám, jo? Packa je, já nevím. Packa je někde, nevíš, jestli je u sebe? Dávno. A máš se tady nebyl? Ty spíš, jo? Máš se nebyl tady, jo? Ne. Nebyl. Na mostě byl. Jo, pod mostem. Dobrý, tak jo, hele, dobrou. Hrozný smrt, jo, se chcem, ale hrozný. Já myslím, že třeba, že Packa tady bude podívat se na Majákos, ale že vyspali. Tady aktuálně teda chrápe Evička. Můžu říct, že opět puší něco masakroidní. Jo, a masakroidní. Pacour to je vždycky vzadu. Jinak pak teda, jak budem odjíždět v sobotu, to právě uvidíme kdo, tak bych chtěl brzy ráno, takže uvidíme, jak to všechno vymyslíme. Myslím, že leží, tyjo. Takže ani pacour není na svém stanovišti a to máme aktuálně 9:30 a 5 minut. Pjatnice. Takže nevím, kde můžou šmajdati v tuto hodinu, jo, ale Vietnamčík ten je. Tam to je MD šlus. Takže možná nějaká fáračka, noční fáračka, nebo nevím, ty vole, fakt. Nějak je také možné, že se třeba domluvím s herci, nebo s hercem a na určitou hodinu nebo den a samozřejmě to bude pak všechno absolutně, nebo bývá to jinak. Tak, co dalos? Chtěl jsem právě Pacourovi už oznámit ti termín odjezdu, aby právě 27. s tím
napočítal. Samozřejmě to samé bych řekl i Meissnerovi. Likvouš a Bruslák víme, že oni asi ani o to nejeví takový zájemnost. No a pak se uvidí, jak to všechno dopadne. Takže jedeme. Meissner! Takže jsme hotel Meissnerov. Čus, mám co blikat. Natáčím videosák. Pokud byste chtěli někoho pozdravit, máte jedinečnou možnost. Tak můžeme, no. Jo, tak. A máme tady dva psychouše, kteří se jmenují. Martin a Martin. Taky Martin. Tak, můžete si někoho pozdravit. Tak zdravím mámu. Taky, no. Ahoj mami. Taky ahoj, mám tátu, ahoj. Ahoj mami. Sleduj, co mám na střeště, pojď se podívat. Káš. To ještě nikdo neviděl. Koukal? Ještě to nikdo neviděl tady to ne? Auto. Takhle olepený a s majáčkem, hele. No tak to je ale paráda. Velká koukal paráda. Jsem na videosák. No. Na trip, že se chystáte. Do Rumunska, no. Do Rumunska, jo. A teď se řeší, kdo pojede. Jo. Jsou teda, nebo vypadá to na dva adepty. Meissneros nebo Pacička. Koho bys chtěl ty? Asi Pacičku. Hmm. Jo, taky, no. Pacička je taková taky. Lepší říct, volba, no. Že Meissner nevím, co by nám předvedl. Samozřejmě chrápal by, byl by no, v kávočku. Přesně. A tu cestu by se absolutně neužil a Pacička normálně ho to baví. Teď jsem byl za ním, bohužel tam není tam záru, takže ne. Nevím, kde je. Když se bude, tam bude Meissneros. Budu naštívit Meissnerosa. Tak jako jestli chceš, tak můžem s tebou ho naštívit. Se mnou můžete. Sami jako někam chodíte trošičku, řekl bych, i o život, jelikož jsou bezdomovci častokrát ozbrojení. Ozbrojení, hlavně nože. Tak, jo. A oni jsou ožralí, víš co, a on si třeba může i leknout nebo něco. Nebo Bruslák, ten je v takovým kosmickým vesmírným stavu. Teď jsem s ním mluvil, dneska nebyl až takovým vesmírným stavu. Samozřejmě on nežere žádný prášky, jenom mu to nesedne. No, my jsme byli teďka nedávno, je to asi týden zpátky, no. Krmit kočičky je ve skvodu. Jo. Ale ráno jsme tam šli, jako samozřejmě. Tak, já tam dneska taky jdu, protože tam má být aktuálně teoreticky, možná i Eddie. Jo. Takže uvidíme. Meissneros, čus. Jdu tě navštívit, jsou tady teda fanouškové, který jsem potkal zrovna teďko náhodně na mostě. Jdu za tebou, ty máš celé kapky? Ano. Kde jsi sebral celé kapky? Teď jsem tady měl návštěvu a musím zdravit Bůl Králové. Opět zdravím. Opět ho zdravíme. Je to dobrý. Ty se máš nejlíp. Cigarety, penízky. Jo, takže jsi v kompletu. No jako vždycky. Jo, jak no. Jinak teda odjezd do Rumunska je 27. za týden a uvidíme teda, kdo pojede. Dobře. Jo, takže ty vlastně nic nepotřebuješ. Meissner se vybaven. Pacičku jsi neviděl náhodou? Já jsem teď tam stavoval a nikde nebyli. Mám tady jednu vajnost, ale když už mám v ruce, tak se nestratí, ne? Jo, nestratí se. Na ráno, když už jsem ho vzal. Takový kapičky ráno. Ty se máš normálně nejlíp. To se takhle sleduj, to se takhle jako jo. Mladějáci se potkal. Abych viděl, potkal jsem je na mostě. Oba pozdravit. Nevím už ani jména. Martin. Odkaď? Z Pardubic. Ty tady šli po mostě. Čau. Jinak já tady mám teda vozidlo a už mě tam i bliká majáček. Mám tam oranžový majáček. Jaj. Chtěl jsem ti zablikat a nechám tě, nebudeš zbytečně, když vidím, že ležíš, ale tamhle. A to asi neuvidíš. Uvidíš to? Neuvidíš. Neuvidím. Jo, on je vlastně vidět. Ono to bliká, nechal jsem to blikat. On to ještě bliká, jo, ještě to bliká. Myslíš, já si z toho ne? To je já mám majáček na té Škodovce. Jo, na Škodovce. Na Škodovce tam mám majáček. Teď tě řekni, když oranžový. Teď se tě slušně zeptám. Ano. Kde jsi nehrál ty polepy? To bys u toho krematoria, u těch ano. Lidí, jak ti dělají plakáty. Tam mám polepy a majáček mě vlastně dal Růža. Tam, jak jsme kupovali vozidlo. Aha. V tom sobě tuchák. Takže už mám doladěný, polepený, s majáčkem, jenom vyrazit. Tak. Co? Pěkná Škodovka. Díky. Dobrý, takže mají jsem slyšel, že se to prý hřeje, jo? No občas teď jo, no. Teď já zase ne, už bylo tam nějaký, já nevím co, on mi to už takový dal do tajku, jo? Takže je to Škodovka, no. Výšak. Nebude ta cesta jednoduchá, ale měj se krásně, dobrou a je bingo. Čus. No, já bych se chtěl mít někdy jako ty, kámo. Se ti přehrývá, jo? No teď trošku řála, když jsem měl do Hlinska, ale... Nebylo to tak hrozný, radši jsem to jakoby stopnul, víš jak. Jo. Uvidíme, jestli tam vůbec dojedeme, Já tady jdu aktuálně se... Já tomu dávám, že jo. Tak, a mám další ty velcí soutěž, jdu zpět do skvotu. Bude tam Eddie? Já si myslím, že asi ne. Druhý Martinos? Já zkusím, že jo. Tak, a ještě další tip. Pokud tam nebude, bude u Barona? Asi jo, zřejmě u Barona, no. Tam bude zalezlá.
na vinku. Jo, to přestalo blikat. Ježišmarja, co se stalo? Je, baterky, ne? Nekecej! Ne, on to tady roky, hele, Vyčuk, vidíš? On tady jo. Šel dolů. A jo, roky. Roky do toho strčil. Počkej. Musíme to vyzkoušet, jestli to bliká. A jo, bliká to. Tohle to je přesně na cestu auto dělaný, no. Díky. Já bych to bral taky. Škodováckou. Jo, no. To je 120, ne? 120 a vlastně já pak přijedu, mm-hmm. Přijedeme, tak budu jezdit jako psychopatické taxi mm-hmm. a budu jezdit jenom od půlnoci do 4, do rána. Tak to je pěkné. Takže doufám, že potom tady budu mít plno zájemců. Každý dostane plakatos, ač ho nebude chtít. Já úplně do takových aut jsem jako blázen. Já už taky. Prostě to je stará klasika dobrá. Čekaj, já už tady mám masku, hele, Česko Slovensko. A jo? To masku mám, masku. Tam měl ten Volvo, ne? Volvo, to mám teda. Takže já teda jedu a co, raz, dva, tři? Jebej! Takže chlapáci odcházejí, každopádně jste slyšeli jejich typko, chtějí do Rumunska. Majsonos můžeme říct, že je aktuálně velice, velice vykempovaný a ty pochutiny jsou právě do nás čí, přímo až takzvaně do postýlky, pod most, což není u pacoura, samozřejmě, jo, to znamená, že Majsonos je plně zásoben, nejen pod mostem, u Větnamce a můžeme říct prakticky všude. Pacička samozřejmě není tak velice populární, to znamená, že ty zásoby on takhle dostává. To je prostě... Tak jsem se trafil. Jedeme teda... Edi. Takže jsem bývala meteorologická stanice Prakáč a Prakáčovi. Zablikám. Tam nahoru. Vždycky, když sem přijedu, tak prostě se mi vybaví Prakáč záchodový muž. Každopádně, já si všechno poberu, jdu do skvotu a posléze, pokud tam Eli nebude, tak se přesunu rovnou vlastně takhle vnitřkem kolem nemocnice k baronu. Takže psychopatický majáček jsem uschoval raději do psychopatického vozítka. Vzal jsem pochutinu, mám tady vodu pro kočičky, granulky, co jsem tam byl naposled, tak tam ještě měli. Takzvané úschovničce. A vlastně naposled na madrace byla z druhé strany. Je vlastně byl Eddie záchod, ale on vlastně nebyl vpravo, vždycky byl vlevo. To je zajímavé, že by si Eddie dala madracos tam, kde je záchod. Každopádně to se vše za chvíli možná dozvíme. Dozvíme se určitě, jestli tam je nebo není, ale nedozvíme se, pokud tam nebude, kde je. Což se možná dozvíme, pokud půjdeme k baronovi a bude u barona. Pokud u barona nebude, tak pochopili jste mě, jo? Nějaký pazvukos. Jsou herci. Herci v nějakém zvláštním stavu, vynosovaném. A hlasově to mohl být třeba teoreticky i Jackson. A Jackson už jsem neviděl. Včera jsem potkal v noci toho Funéze, jak byl naposled u barona Romana. No a říkal mi, že k baronovi nechodí, že prostě furt měl ty své miliardy, do skvotu nechodí, Kirkovi nechodí. Takže více mě řekl, že nikam nechodí. Jak fakt tady je psycho. Úplněk a budova, kde víte, že zemřel Prakáč, záchodový pavouk, záchodový muž a bounka teda tady nezemřel, ale byla tady zřejmě týraná. A kdo ví, kdo ještě tady měl, řekl bych, nějakou atrakci. Tady nebyla zakrytina. Je spíš takový věnec pohřebí.
Takže si myslím, že tady normálně někdo chrápe. Jsem tady byl předevčírem, to tady takhle nebylo. A fakt uklízí, no, úplně zametý, no. A tady na tom byla deka. Tady ten záchůdek. Klasický záchůdek. Kočičky, kočičky! Ale fakt absolutně tady zametý, no, jestli to vidíte. Ale absolutně. Takže zřejmě tady byla Edi. Jo, hele, a nakrmí, no. Nakrmí, no, vidíte to? I voda. Ty, ale kde by byla teď Edi? Jaký duch, ty vole. Jak mi zasvěcuje světílko. To znamená, že kočičky jsou nakrmený. Vezmu pochutinu. Ta voda mě někam spadla tady. Nemůžu nechat teda vodu. Maximálně se teda projdu vrchem. Dáme na stravu. Botičky, Edi. Deka tady taky nebyla. To je tady 100% Edi. Dáme ještě takovou nástrahu. Nebo tady prostě byla. Já se ještě podívám. Svetr, to si jedno vybavuju. Mám to asi tam dobíjet. Takových life. Je krásné světílko. Kde máš ten otvůrek na dobíjení? Tak, tady to usvítí, co? To je jiná palba. To je jiná palba. Tak moment, ale to vajno si vezmu teda. Opět si připnu. Tak můžu říct, že v tomto skvotu se úplně jako necítím. Dobře. Prostě takový ten pocit. Zvláštní pocit. Minimálně zvláštní. Světílko mě vypadlo, tak kdyby někdo nechtěl, abych tam svítil. Světílko mě. To je zamotané celé. Ono je vlastně možný, že Edi tady třeba přespává a teď je možné, že je opravdu u barona. Takže ten poslední telefonát, kdy to vlastně zapomněla típnout, tak tam bylo slyšet něco o kávě a já si myslím, že to je Zubko, zde mi to byl baron, kdy říkal něco na způsob, tady máš kafe. O, to je psycho tady. A kdo dělá z bezdomovců kafe? Víte, že vždycky jsem tam přišel, tak baron mě nabízel krom stejků, samozřejmě kávec. Nic. Normálně lidi, jsem rád, že jdu odsuda. Fakt jako, když si ještě vlastně vybavu ty vzpomínky, všechny, co jsem tady zažil s brakáčem a tak dále, tak dále. No a jdu opět do zvláštní, řekl bych, zvláštního hotelu. Takže půjdu kolem nemocnice, tam to sejdu a to je most. Most, kde žije baron, který si myslí, že má někde miliardy, že je tam 16 nebo 17 let, že je něco jakoby vampír nebo
Drákula. A opět je to velice, velice, velice zajímavý člověk. Kdy každé návštěvě podává maso. A když se ho zeptáte, z čeho to je, tak má samozřejmě svou klasickou odpověď. Pokud to řeknu slušně, tak ti odpovím, neptej se. Pokud to řeknu prostě, hovno tě je potom. Takže to kouš baronos. Takže lidé, dobří, bude změna. Jelikož je se mnou Rokáček, tak raději to celé obědu. Rokáčka nechám ve vozidle. Pokud bych tam třeba u barona byl další dobu, tak abych za prvého tam nemusel dávat Rokáčka nahoru, což si myslím, že by nebylo úplně vhodné, nevím, co tam může mít. A tak už to dalo.